Takže ahoj, zdravím vás tady Strejček a vítám vás při našem dalším partu ze hry F1 2014. Tentokrát jsme na okruhu Silverstoneu, což je velká cena Británie. Tak, jak jsem dopad v kvalifikaci skončil, dojel jsem nakonec 15. Nedá se nic dělat, nedá se svítit, tato mapa mi opravdu, ale opravdu nesedne, teda mapa, budeme tomu říkat okruh nebo trať. Opravdu, ale opravdu mi nesedne, já se strašně omlouvám za to, ale bohužel jinak to nejde. Tak trošku si tady nastavíme, kdy pojedeme do boxu. Já bych do boxu zajel až v 7. kole, uvidíme, zda to bude dobré, nebo to bude že zlé. Tak, inženýři, není vůbec nic, co dalšího nastavovat, vyjedeme na trať a uvidíme, jak se s tímhle Silverstoneem dokážu poprat. Tak šup. Klikneme to, já se opravdu omlouvám, Silverstone mi nejde, je to rychlá trať. Takže uvidíme, jak se s tím dokážeme poprat. Tak, jsme na 15. místě, vedle nás je náš týmový kolega před náma Grosjean, světla nám pomaličku se rozsvícejí, jak zasnou, tak vystartujeme. Což se nám právě teďka stalo, takže řadím rovnou dvojku. Zkusíme, jestli někoho předjedeme. Zkusím to vnějškem a jít později na brzdy. Tady máme před sebou val, jak voda se valí. Oh, tak to jsem prokličkování jsem nechtěl. Tak a nacházíme se momentálně na druhém místě, což nechápu, jak se nám stalo, protože ten předjížděcí manévr, jak jste viděli, tak byl opravdu prazvláštní. Do nikoho jsme naštěstí neťukli. No, jsme na druhém místě, já pomaličku si přepnu palivo, abych ho ušetřil. Uvidíme, zde dokáže předjet Ricciarda, ale pochybuju o tom, protože jemu to jede vážně skvěle. Je to přece jenom Red Bull, my máme za Uber a v sezóně opravdu neskutečně znát rozdíl mezi auty. Takže tady jsem udělal pěknou hrubku. Jinak všichni se mě ptají na ten multiplayer, já samozřejmě multiplayer některý díly mám natočené, ale hele, ale bacha na to palivo, jo. Já některé díly multiplayeru mám natočené, ale budu je vydávat, až dojedeme sezónu nebo někdy na Vánoce, protože jak všichni víte, já budu odlétat a na Vánoce tady nebudu, takže videa, který mám takhle přetočený, jako třeba multiplayer z formule, budu vydávat o Vánocích, aby bylo na co koukat, ano? A jinak, protože multiplayer opravdu je na jednu stranu dobrý a na jednu stranu je neskutečně špatný, protože někteří hráči jsou opravdu nevychovaní a spíše než závody Formule 1, to vypadá jak demoliční derby. Takže si dokážete představit, jak to asi tak vypadá. Když vlastně vy jediné, co musíte udělat, je, že v první zatáčce úplně zastavit a jet mimo trať, počkat, až se tam všichni domlátí a vy poté prostě je předjedete, protože všichni tam jsou ve škarpě, jsou tam mimo trať a není to vážně nic hezkýho na pohled, takže já natočil jsem možná asi 6 multiplayerových map, ale ani jednu jsem ještě nevydal a z toho 3 smazal, protože to byly opravdu demoliční derby a nedokážete si představit, jak to vůbec asi tak vypadá na Monaku, jen tak mimochodem, jo. Monako, první zatáčka a vy tam máte normálně šroťárnu. To jinak se nedá nazvat, než prostě, že tam máte šrot, protože takových rozbitých formulí se tam nikdy neviděli. Škoda, že v těch sezónách, jakoby ty, co jezdím, ty rychlý eventy, tak tam nejsou pořádně ukázaný, vlastně nejezdí se na full damage, že není poškození auta takový, že prostě urvete si křídlo, tak vám už nedrží přítlak a vám nic jiného nezbývá, než nech zajít do boxu a vyměnit si ho. Což je ohromná škoda, jezdí se tam prostě jenom na to, že to je jenom vizuální, prostě pouze vidíte, že máte urvaný křídlo a nic s ním nemáte. Je to opravdu škoda, protože kdybyste viděli, jak to tam občas vypadá,
No zkrátka, jak bych to řekl. Vypadá to tam jak, když dáte dětem do ruky formule. Nikdo si nedává přednost, nikdo tam není zkušený. Samozřejmě, když beru takový inteligentní bránění, ano. Prostě když ho předjíždím a třeba to ukážu tady, tak si najdu takhle, nemůže mě předjet ani pode mnou, ani nade mnou, protože by byl pomalejší. Najdu si tak do čtvrtiny tratě a to je prostě inteligentní bránění, ano. To se dělá i v atletice, co si budeme povídat prostě, když běžáte, já nevím, třeba 800, když se to sráží jakoby do toho jednoho formátu, do té jedné liney, tak když už to jde do cíle, tak vy si vystoupíte tak do poloviny, možná tři čtvrtiny toho, možná tři čtvrtiny vaší dráhy, ty první, aby vás nemohl ani podběhnout, a když vás chce oběhnout, tak musí být rychlejší jak vy, samozřejmě, že jo. Tak teď to beru jako takzvané inteligentní bránění, ale někteří hráči, co v té formuli předvádějí, tak to je, jak, já nevím ani, jak bych to nazval. To není ani prostě, to je hulváctví, ano, prostě jede a vy ho předjíždíte, on vám také tam najede prostě. To se je zakázaný za první takhle bránit, jakoby blokování. A za druhý, no, já to nebudu komentovat, sami si uděláte obrázek, až uvidíte ten multiplayer, jak to vypadá. Tak a my se budeme věnovat závodu, momentálně jsme čtvrtí, za mnou je vláček, který mě pomaličku začíná dohánět, což se mi vůbec nelíbí. Protože opět nejdu na plný možnosti své formule. Teda, no, řekl bych, že jedu na plné možnosti své formule, ale co se dá dělat, no, jak všichni víte, tak Petr už je tamhle v dáli vepředu. Všichni víte, jak je na to můj Zaubr a moje řidičské schopnosti. Takže co si o tom budeme povídat, no navíc oni mají DRS, což já bohužel nemám, což je hodně modná. Jinak, jak jistě víte, říkám vám to pořád, začnu čím dál tím více dávat aktuality na svou facebookovou stránku. Takže kdo tam nemá like, tak určitě si to tam dejte, protože teďka budeme dělat spousty live streamů. Musím dokončit trestíky, takže to budeme dotáčet na live streamu. Tak doufám, že se vám to bude líbit a aspoň s nějakými z vás se tam potkám. Jinak teďka samozřejmě si třeba podpán to zapnu a zajezdím si formule. Tuším, že předevčírem jsem si tam jezdil Monaco F1. Celý Monaco jsem si tam zajel, což je celkově nějaký ježiškoli. Celý Monaco, což je nějakých 50 něco kol. Netuším, kolik je to kol, nechci teďka lhat, ale byla to strašná sranda. Určitě doporučuji. Záznam možná z toho dám, ale nevím, protože 53 kol, jak koukat na mě, jak jezdím Monaco, asi nebude to nejlepší. Ale kdo by chtěl na ten livestream se kouknout, tak se určitě kouknou. A jak říkám, veškeré informace budu dát na svou facebookovou stránku, která se nachází pod jedním popiskem videa, takže určitě se na to koukněte a třeba se vám to zalíbí. Tak, jdeme dál. Všichni se na mě dotlačujou, což vůbec není hezký a na mojí psychiku to nepůsobí zrovna super. Já strašně moc ztrácím ve třetím sektoru, i tady tom druhým, to vím, protože když jsem jezdil kvalifikaci, tak jsem taky strašně v tady tom sektoru ztrácel a ztrácím přesně v tomhle sektoru. Tady ten sektor ztrácím, koukněte, že už mě dojížděj. A tady ty esíčka, což já jsem si nastavil formuli na rychlost, což vlastně ani není vidět, protože ta moje formule rychlá opravdu není. A je to znát tady těch esíčkách, že musím hodně jít na brzdě a podřazovat na to, abych to zvládnul. Koukejte, nechávám ho projet. S tím, že si nechávám do další zatáčky stopu, ať mám dobrou. A prostě nebráním ho tím, že bych do jej strkal, nebo mu tam křížil cestu, to prostě v žádném případě.
zase takovej prostě nejsem a nelíbí se mi to. No, ale jak jsem říkal, tak ty jesička nejsou pro můj stav formule vůbec nic hezkýho. Tak pneumatiky se na tom hodně špatně. Takže ještě, že jedeme příští kolo do boxu. Celý tady ten vláček nás předjede, ale doufám, že z boxu vyjedeme nějak solidně. Že se mi tady ta moje strategie posunout ty boxy vyplatí. I když ne, vždy se mi to vyplatí. Většinou se mi to vyplatí právě v tom, když do boxu jedu jakoby okolo dřív než oni, ale uvidíme, jak to bude teďka. Uvidíme, zda vůbec teďka někdo zajede do boxu. Teďka jsem si udržel plnou rychlost, což je docela dobře. Ten je rychle, já to nemělo ani DRS, jo. To si děláte srandu hodně. O, tak to jsem nechtěl. Ježko je oči, to se omlouvám. Krucina, tak to se mi vážně nepovedlo. Já jsem myslel, jestli tam vejdu a nevyšel jsem to. A brzdy mi hodně špatně zafungovaly. Zase se strašně moc omlouvám, ani netušíte jak. Normálně bych si nafackoval za tohle. A já jsem tady to podcenil a přecenil, protože moje gumy nejsou tak rychlé na to, aby teďka zajel nějaký rychlej čas. Musíme to vyladit tím, že pojedeme ještě na palivo. Musíme jít nějak rychlej, co aby to vypadalo. Teďka jsem tam přetočil formuli a ztratil jsem trakci, takže to taky nebylo zrovna super. Au, co děláš? Tak a tady to byla chyba i tak mimochodem Pereze, protože nevím kam se spal, když já jsem tam vyjížděl tu zatáčku. No je teda Magnussen a ne, já nevím kdo to byl, nikdo z Force India, takže Magnussen to nebyl, když je za McLaren. A opravdu netuším kam se prděl, protože ta zatáčka patřila mně. A my jedeme do boxu. Ne, já jsem to udělal špatně. Já budu muset... Takže jo, takže zastávka nám vyšla, uvidíme na jakém místě se vrátíme. Takže si dáme zase palivo, si přepínáme a jedem. Pojď. Předjeli zatím čtvrtý místo, což je docela pěkný, pátý. Ale ty ještě oba dva budou muset do boxu, takže jsme v boxech předjeli jednoho, což jsem ani nedoufal. A my jedem. Máme před sebou poslední, kolik, že to je, pět kol, tak jsem zvědavý. Konečně systém DRS a on za nás nějak netrápí, protože dle všeho by měl jet ještě do boxu. Oh, pardon, cutile. Já jsem koukal na sebe, koukal jsem taky na rozdíl, jaký máme. A nekoukal jsem na to, jistě nenaboura bez svého týmového parťáka. Ten nám je podrží krásně, koukejte se na to, hele. Koukněte na minimipu, jak nám to parťák tam drží. Takhle se to dělá, paráda, díky. Jen nám je tam drž, prosím tě, sutile. I když jsem do tebe narazil, omlouvám se za to, ale drž nám je tam. Ukážeme, jakou tu týmovou režim.
Tak, snad už nebyl v boxech, ale aby mě nepředjel. Tak. Ještě je drž za sebou, já vím, že jsem v té pasáži neskutečně pomalej, já to říkám pořád, ale co se dá dělat? Sakra, už ho předjeli. V boxech se nám to strašně proházelo, protože v boxech tam byla nějaká kolize nebo co, vůbec to nechápu. Ale v boxech jsme se dokázali dostat před to. Kdo tam byl před náma, netuším. Zkrátka ten, co byl před náma, tak tam měl nějakou špatnou věcičku. Tak já jsem zvědavej, jestli tady ten vlak udrží za sebou 4 kola. To jsem fakt zvědavej. Jak jsme na tom s palivem? Máme ještě jedno kolo navíc v nádrži. Tak znamená, že při nejhorším bychom mohli nasadit nejrychlejší směs. Ale je pravda, že zase, když si to tak vezmu, tak v první sektoru jakž tak vše držím za sebou. A tady tom teda teďka, co tady ten sektor nastává, ta dvojka a trojka zároveň, tak tady ztrácím neskutečně, protože to si děláš srandu, ne, Rosbergu, ty vole. To je zasraný Němec, ty vole. Když to tak řeknu, omlouvám se za to, ale to se myslí vážně, ne? Jako takhle to tam do mě napálit. Já vím jako, že chceš být mistrem světa, že Hamilton ti tam jako překáží, který je vepředu, jo. Ale jako nezlob se na mě a naráž, že do mě nebudeš. Jo. Ještě jedno do mě narazí, že narazím a do tebe. A to si ty, že to nechci zažít. No, a už tě předlil Ricardo, co tam karma, tomu se říká karma, Rosberg. A další do mě narazil, no to snad ne, to je demoliční derby. Ale vidíte, že já jim vůbec nikterak nepřekážím, já si jedu prostě svojí stopu. Já jsem ani jednou nezatočil, a oni tam prostě do mě narážejí, takže to ne, ale teďka Alonso je přede mnou, no jo. Dva se perou, třetí se směje, to je taková klasika. A tady to platí ještě dvojnásob. No, jsem zvědavý, jak dojdeme teda, protože zatím jsme ťukánci, ty. Škoda, že nemám zapnout absolutní simulaci toho damage auta. Protože by to určitě bylo k smíchu a k zasmání, jak by si teďka Rosberg s Vettelem udovali křídla, nebo kdo to tam do mě naboural. Ach jo, tak on za nás tam předjel, nedá se mu dělat. Tam jsem udělal strašnou hrubku a on za toho využil. Co si budeme povídat, to už asi nedoženem. No po téhle hrubce další určitě ne. No tak to teda nevím, jak dopadneme, no, protože se neuvěřitelně kloužíme. To jsem zvědavej teda, no.
spíš tady ty jsou neuvěřitelně dotěrní. Taky držím celou elitu za sebou těch aut, no. Tam je Rosberg, Vettel a podobně. Teďka mají DRS-ko, takže budou neskutečně ještě dotěrnější. Tak jsem zvědavej teda, no. Dvě kola, to neudržíme za sebou. Tady to ještě bude sranda, to jo. Já jsem myslel, že si to dojedeme na pohodu a... nakonec týdle nudle. Bojím, maminko, ještě dvě kola, no. Tady se ještě ubráníme, ale... ty druhý pasáži a třetí, tak, která nám prostě nejde, tak tam to bude sranda, no. Toho se vcelku bojím. Co budeme dělat? Pokud to tady udržím, tak bude sranda v to další, no. A už nás tady Rosberg tlačí. A děláš si srandu za ní Rosbergu, že jo? Oni mají DRS-ko, to je prostě nefér. Tak tady se ještě ubráníme, ale nevím, jak to bude v posledním kole. Nesmím udělat chybu a bude to dobré. A jedem, pojď, bez chyby. Tak, zatím tady dobré. Tady to vypadá, že se ubráníme, když nás hodně dojede a ten poslední pasáž jsem vydalej. Pošetřili jsme ještě trošku paliva, takže budeme moct na tu třetí pasáž použít rychlejší směs, ale nevím, no. Tak gratulujeme Lewisovi Hamiltonovi, který opravdu znovu to vyhrál. Až je to nebaví, protože opravdu ty Mercedesy jsou neskutečně dobrý. Vážně mě to nebaví, když takhle furt vyhrávají Mercedesy a vypadá to, že my se ubráníme. No. Ale ubráníme se. Takže nakonec dojedeme čtvrtý. Jo. Nakonec dojedeme čtvrtý. Takže to není zase tak špatný. Pokud se něco nestane v poslední zatáčce, snad ne. Takže je to tam čtvrtý. Takže jo. Teď, co jste se koukali, doufám, že se vám tato mapa, teda okruh Silverstone líbil. Pokud ano, určitě zanechte like, budu za to opravdu moc rád. Mějte se krásně a u dalšího dílu F1 se uvidíme zase příště, takže se mějte a ahoj!